Když se řekne Weasleyovi, tak se vám jako první pravděpodobně vybaví jejich kladný vztah k Harrymu, kterého brali jako vlastního bratra a syna. Hned jako další se ale příjmení Weasley spojuje s chudobou. Proč byli Weasleyovi tak chudí, i když Arthur pracoval jako vedoucí odboru na ministerstvu? Když dokoukáte dnešní video do konce, tak se to všechno dozvíte. Abychom pochopili situaci, ve které se Weasleyovi ocitli, musíme se podívat do jejich minulosti. Arthur je synem Septimuse Weasleyho a Cedrely Blackové. Cedrelu Blackovou jsme mohli vidět na rodinném gobelínu na Grimaldově náměstí 12, kde však bylo její jméno vypáleno, protože si vzala Septimuse, který byl považován za člena rodiny krvezrádců. Arthur začal navštěvovat Bradavice v roce 1961 a během studia poznal a začal chodit s Molly Prevetovou. Tu si nakonec po dokončení 7. ročníku v Bradavicích vzal, protože Voldemort nabíral na síle a spousta párů tak uspěchávala svoje životní rozhodnutí. O takových věcech já nic nevím a i kdybych věděl, neřekl bych vám to. Koukejte, okamžitě zmizet! Arthur se stal vedoucím odboru zneužívání mudlovských výtvorů na ministerstvu kouzel. Tato pozice nebyla nijak špatně placená a při převodu do českých korun a na dnešní dobu bychom mohli odhadovat, že Arthur mohl dostávat asi 40 až 55 tisíc korun měsíčně. To bylo pro něj a jeho manželku více než dostačující. V roce 1970 se jim pak narodil syn Bill a tak se Molly rozhodla, že s ním zůstane doma. Oba Weasleyovi se tak pravděpodobně vůbec neúčastnili první kouzelnické války, protože chtěli rodinu a Molly se tak musela starat o děti a Arthur vydělávat. Jeho plat ale pořád na uživení manželů a jednoho syna stačil. Vaše ministerstvo zůstává silné. O dva roky později se však narodil Charlie, v roce 1976 pak Percy a dva roky po něm dvojčata Fred a George. To už bylo 5 dětí, ale Molly chtěla alespoň jednu dceru. V rodině Weasleyových se ale už po generace nenarodil žádný ženský potomek. Ten přišel až rok po narození Rona a bylo jim 7. dítě Arthura a Molly, Ginny, která se narodila v roce 1981. 7 dětí ale není tolik jednoduché živit s jedním platem, zvlášť když v tomto roce nastupoval Bill do svého prvního ročníku v Bradavicích. I když je studium zdarma, tak si všechno vybavení musí žáci kupovat sami. Například taková hůlka stojí u Ollivanderů 7 galeonů, ale jak jsme se dozvěděli v tajemné komnatě, tak měli Weasleyovi v trezoru jen jeden galeon a hromádku srpců. Odběr ale stojí přesně 0 galeonů, 0 srpců a 0 svršků, tak se nebojte na něj kliknout. Nejen, že 7 dětí vyžadovalo, aby se o ně někdo doma staral, ale také bylo potřeba všech 7 z nich zásobovat potřebami do Bradavic. Ty se podařilo Weasleyům nakoupit většinou z druhé ruky a tak výrazně ušetřili. Pořád je tu ale otázka, proč nebyl Arthur povýšen, když pracoval řadu let na ministerstvu. Důvodů může být hned několik. Prvním z nich je, že Arthur Weasley ani o povýšení neusiloval, protože byl spokojen s prací, kterou měl a jeho plat jim vždycky nějak vystačil. Druhým z nich je Cornelius Popletal. Během první kouzelnické války by ani povýšení očekávat nešlo, ale po ní už by nějaký ten galeon navíc Arthur dostat mohl. Popletal ho však neměl moc v oblibě a svou roli zde hrál pravděpodobně i Lucius Malfoy, který přesvědčil komisi, že pro Voldemorta pracoval pod vlivem kletby Imperius. Jeho nenávist k Weasleyům jako k rodině krvezrádců a jeho vliv na ministerstvu pravděpodobně způsobili, že Arthurova kariéra byla velice stížena. Pane ministře, že uděláte to nejlepší. Ano, ale musíme být. Proč se ale Arthur nepřesunul do jiného odboru, kde by byl větší prostor pro postup? Mudlové byli pořád vnímáni převážně negativně a nikdo tak moc nechtěl financovat oddělení, které se zabývalo předměty, které se jich týkaly. Jako vedoucí byl také pod přímým dohledem Popletala a přesun jinam by mu postup výrazně ulehčil. Arthur ale nechtěl do jiného odboru, protože měl o mudly velký zájem. Hlavním důvodem bylo ale to, že ani on, ani Molly nepotřebovali víc peněz. Dokud měli dost prostředků na obstarání základních životních potřeb, tak byli spokojeni. I když Weasleyovi nebyli bohatí podle hodnot rodů, jako jsou například Malfoyovi nebo Lestrangeovi, tak měli lásku a jeden druhého. Když ním přijel Harry, tak ho přijali mezi sebe a brali ho jako člena rodiny. Když vyhráli v loterii 1000 galeonů, tak nezvýšili svoji životní úroveň, ale jeli navštívit svého syna a bratra Billa do Egypta. Není to James, Sirius, ale ani tvůj syn. Jako by byl. Lásku a rodinu by měl stavět před peníze každý, to je poselství, které Weasleyovi vystihli přesně. Je však otázkou, do jaké míry by se měly peníze dávat stranou. Já si myslím, že by nebylo na škodu, kdyby se Arthur a Molly trošku víc zaměřili právě na ně, aby si mohli oni i jejich děti občas dopřát něco lepšího. Svůj názor na to mi můžete napsat do komentářů.
Je však pravděpodobné, že se ale jejich situace po konci druhé kouzelnické války zlepšila. Bill, Charlie, Percy a George se už živili sami a Ron s Ginny se k ním zanedlouho přidali. Arthur byl také konečně povýšen, protože se novým ministrem kouzel stal Kingsley Pastorek, pod jehož vedením na ministerstvu proběhly velké změny. Chtěli byste víc videí s Harry Potter tématikou? Pokud ano, dejte videu like a napište mi to do komentáře i s nápady na případné další díly.